jo, můžeš se dát k cirkusu. Takhle s tou fousatou dámou nemluv, ty jeden. Chci jen tvou ženou být, šaty svatební mít. Svatby má každý rád. Už nám nikdy nesmí ujet školní autobus. Už jsi někdy jel v policejním autě? Vepředu ne? Ty jo, já jsem dostal šílený nápad. Fakt? Jaký? Co je tohle? Nápověda pro zatýkání. Máte právo mlčet, rána do břicha. Dávej bacha. Hej, vy tam, ruce vzhůru. Já? No dobře. A teď kalhoty dolů. Jenže já mám ruce nahoře. Zatancujte, hula, hula. Dobře, strážníku. Hula, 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 hula. Pověz, co tě nejvíc bere? Co mě bere? Jo, co rád dělá ve volném čase takový 104letý muž. Jsou mi blízké všechny kratochvíle dnešní mládeže, jako je jízda na autodromu a sběr psích výkalů. Tak a jsme doma. No, chtěl jsem jen utéct. Homer nám jen asistuje při schůzkách a nosí nás do ložnice. Ty chodíš s tím plesnivým trilobitem? Fuj, tajbl! Nejsem žádný Bčko na háčku. A tebe naučím triky s kartama. Díky, mám svůj systém. Je tak roztomilá. Pštrosí burgery. Dejte si pštrosí burgery. Já si jeden dám. Nějakýho si vybere, já mu dám pěstí, až chcípne. Pojď sem, ty malej miloučkej. Myslel jsem, že jsme kámoši. Po zaznění zvukového signálu zanechte vzkaz, ale nezaplásněte mi celou pásku. Greto, to jsem já. Myslím, že jsi u mě doma nechala tušku a on je teď u tebe, že jo? Já to věděl, tak neposlouchej. Barte, přestaň. Za 10 minut odjíždím. Táta natáčí film v Torontu. Ty jedeš do Španělska? S Bohem, Barte. Španělština pro koumáky. Připrav se, Brazílie, mluvím plynně španělsky. To je výborné, Barte, jenže v Brazílii se mluví portugalsky. A je caramba que mujer tonta, 20 horas de estudiar por nada. Už jsem požádal o výkupný. Jestli tě tvoje rodina bude chtít znova vidět, udělá dobře, když zaplatí. No já nevím, měli mě na očích dlouho a zadarmo. Kde jsi vzal ten oblek? Pomalu, počkat, hezky jeden po druhým, třeba vy. Tichá noc, svatá noc. Au, jedeš, potvoro, au. Pojedeme do Mount Splashmore, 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 pojedeme do Mount Splashmore. Když tam pojedeme, bude to už konečně sticha a přestanete otravovat? Jo, Jasně. takže pojedeme do Mount Splashmore. Ano! Díky taky. Au, moje nohy! Horší bolest jsem nikdy! Au, au. Jak mu to jde? No nevím, možná, že je táta na paragliding moc těžkej. Přidej, Mark, přidej! Jdou po mně draví želvy! Dřevy, s dovolením, pozor! Volejbálek, můžu si pinknout? Ahoj, Japu! Pro pána, zničil si mé dílo, ty létající tlusťochu. Au. Hlavně na to, mami. Táta ukazuje, že by chtěl víc. Vejš! S bohem, rybky! Vejš! Ještě vejš! No jo, opravdu moc krásný grill. Au! Nic se neděje. Pitomá Líza! Musím si pospíšit. Beton tvrdne. Mrknu se na návod.
Anglický je zničen. Musím zkusit francouzský. Le Grill. Co to sakra je? Já, to je moc pěkný zahradní grill. Proč ten můj vypadá jinak? Proč? Proč je život taková mrcha? Proč musím pokaždý všechno takhle zvorat? Jak to jde tatínkovi od ruky? Řekl bych, že pomalu končí. Jo, hotovo. Lepší nebo horší? Horší, Lepší nebo horší? daleko lepší. Lízo, ne! Máš slabý ruce. Ahoj showmeni, byli jste super. To jsou NSYNC. Ty jo. Teď už mě nerozhází vůbec nic. Noviny. Mlíko! Piano! Au! Musím potlačit vztek. Já jsem Bart a tohle je Líza. Moc nobl jména. Níčko, se budete jmenovat Dylina Záprdek mladší a Esmeralda Vinetu. Ale mně se moje jméno líbí. Ty kušuj, Dylino. Tohle je naše poslední noc. A máme celý hned vedle sebe. Člověk se těžko dostává do správné nálady, když na nás odevšad zírají oči vrahu. Tak si představuj, že jsou to hvězdičky na nebi. Haló? Ano, pane guvernére. Ne, pane guvernére. Ano, pane guvernére, já mu to i hned řeknu. Pan guvernér doufá, že se nebudete cukat. Smůla! Hlavu vzhůru. Musím vám dát pod bradu elektrodu na uzemnění.